ty schody, jo? Super. Dorovně, to dorovně, jo? Tak, dorovně. Zatočit a potom to. Raz, čtyři, tak otočit a 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Zatočit. Do chodby. Rovně. Dělám velkou otočku. A udělám raz, 2, 3, 4, 5, 6, 8. Běž dál, až to jde vidět, nebo tam máš někdy jenom prdel. Tak jdu zase rovně. Pohodě sklízám tabačku. Otočím se. A zase. Raz, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Tak jenom si jdu rovně. A udělám. Brýle. Teď už. Ukaž. Já mám opasek. A já mám tady těch spouštěcí, jo. Mohu si to? Zkusím ho krásku. Tak to se dá na YouTube. Ne. Prosím. Jak bude zítra? Zítra bude sobota. V sobotě budeme dělat a v sobotě tedy bude snad prdeli. Jo. To se rýmuje. To je chyba. A doufám, že to nevidí někdo. Kařina. Tak už. Nechtěme, jaký to je sranda se na tebe dívat. Ty fokle úplně. Zatočí. Kontrola. Ne. 53 jede autobus. A co, jdeme, jak si kouřit? Je půl, vole, ještě brzo. Teď jsem nahrála sama sebe, ty krávo. Ne. Co tam ještě dá?